Tak jako další cvičení jsem si připravila takový balanční, kdy vlastně si kleknu na míč. Mám v ruce medicimbal, kterým buď, abych se trošku rozhodila, držela ten balans, tak se otáčím ze strany na stranu s ním. A nebo potom se dá ještě to trošku stížit, že s míčem buším o zem. A poslední cvik, to je na takový na zpevnění kotníků. Si nastoupíme na jednu čočku, na jednu nohu. Držíme ve správném postavení, jako bychom měli být na lyžích. A jenom přineseme váhu na druhou stranu. Měli bychom vlastně koleno, aby mělo zakrývat špičku, tedy v lehkém pokrčení. A tělo by mělo být nakloněné dopředu v takovém, tomu říkáme, v přepadu. Vlastně to používáme na nácvik techniky před tím, než jdeme na kolečkový lyže. Většinou při rozcvičkách na soustředění.